dnes jsme se sešli na fajťáku z důvodu nějakého výzkumu. Budeme testovat vliv alkoholu na výkon podávaný ve sportu, v tomhle případě to bude snowboarding. Postavená trať, tak uvidíme, jak to dopadne. Máme čtvrtý měření, mají v sobě tři panáky. Skončíme tak na 10 minimálně. No, to nevím. Tak teďka typu. To víme, ono se třeba může zlomit. Já myslím, že se to pak zlomí kolem toho 8. pak už. Jako ono 10 to... bychom asi vypili, ale nevím, jestli. Ono se to možná pak setne, jako dost, no ale. Uvidíme, no. Jako já radši přiznám, že už teď to začínám cítit. Tak máme 8 panáků, zatím se všichni držej, dáváme tomu ještě hodinku a pak to ukončíme. Jdeme na to.
mezi tím, tady se skočil, skočil bednu a už se brzo zabednu, že jsem byl schopný přivrátit jakoby z olíčka do rovnosti a už si využil takhle po vlastně, že zbrzdil svou dobu teďka. Ale předtím... Já ale schvál. Ale předtím dvě kola udělal olíčko a už si byl mírně vyhosený a nesil si zabrzdit. To už bylo předtím, takže už se taky docela projevalo. No. Ale poslední měření, jo.